Zorko, můžou se na vás těšit diváci teďka na podzim, na Nově, v něčem ještě třeba jiným, než je právě Snídaně s Novou? Je to tak, ve Snídaně už nějaký ten pátek nejsem, takže tam určitě ne, ale Love Island se chystá, takže ano, v Love Islandu. A jaký to pro vás vlastně je, být mezi tolika mlaďasema? Je to zajímavý. Tak naštěstí někteří z nich, ti trošku starší, my nejsou až tak daleko, to je v pořádku. Ale je pravda, že pár soutěžících jsme tam měli 19-20 a to už je docela velký věkový rozdíl. A je mi to strašně sympatický. Vlastně se tak jako vracím do dob, kdy mi bylo stejně jako jim. A říkám si, že pro ně je to vlastně úplně bezvadná příležitost, jak si prodloužili leto, užít si něco naprosto výjimečného a třeba tam opravdu najít lásku, takže proč ne? Stalo se vám někdy takhle, nebo vy jste vlastně se svým manželem už strašně dlouho, nicméně byla jste třeba někdy na rande naslepo? Ne, já jsem se těchto zážitků právě vyvarovala tím, že mám toho manžela takhle dlouho, tak mě nic podobného nepotkalo a říkám si, že zaplať pán Bůh, že ani nevím, jak bych se vlastně v současnosti seznamovala, protože mám pár single kamarádek a od nich vím a znám ty historky a není to teda legrace, takže v době sociálních sítí, seznamovacích aplikací musí se na to prostě jít asi přes telefon. Jako věřím, že Tinder asi jako občas zážitky nic moc, jestli vám kolegyně vypráví. I z Tinderu mám historky, odevšad, takže já žiju trošku ty jejich příběhy a říkám si, že asi není o co stát. Zorko, vy máte takový jako vlastně úplně neposkvrněný mediální obraz. Udělal jste někdy nějaký průšvih? Vzala jsem si lesklý silonky, to mě teda zdrbla módní policie a to je asi tak všechno, jinak já žiju docela spořádaný život, pro někoho možná nudnej, ale já jsem spokojená. No a nějaký druhý miminko nebo něco takového neplánujete rozšířit rodinu? Momentálně ne. Momentálně ne, do budoucna možná, nechci říkat určitě, protože člověk nikdy neví, ale já si myslím, že teď je krásný užívat si toho dvouleťáka a to, co je teď a tady. A vlastně si upřímně neumím ani představit teď do toho zase skočit znova i s tím pupíkem a se vším, takže myslím, že všechno má svůj čas a až to budeme cítit, že ten čas přišel, tak se to stane třeba. Nicméně, jak se vám vlastně daří kombinovat ty mateřské povinnosti s tím jako velkým pracovním zápřehem? To jako musí být asi docela těžké. Já musím teda zaklepat, že super. Musím říct, že někdy samozřejmě je to náročnější, ale já mám hroznou odporu doma. Ať už v manželovi, tak v babičkách, který hlídají moc rády. Mám i kamarádku chůvu, která mi dost pomáhá. Takže když je potřeba vždycky vlastně s tím Nikýskem je někdo, kdo ho má rád a on má rád je, takže já můžu být tím pádem v klidu, že o něj dobře postaráno a že si užívá ten volný čas s někým jiným a já můžu vlastně věnovat zase nějaký ten čas práci. Takže snažím se pořád hledat nějaký balanc. To pracující máme asi všechny, ale myslím si, že je to teď velmi dobře nastavený. A na Kanáry poletí se mnou i manžel, i Niky, takže myslím si, že to opět zvládneme. Tak to je super, že tam takhle nebudete vlastně dlouho sama, to je celý prázdniny se to natáčí, nebo jak dlouho to vlastně trvá, to natáčení? Je to 2 měsíce, nebo lehce přes 2 měsíce, odlétáme teďko na konci srpna, takže vlastně září, říjen, prodloužíme si léto.